Krásne ráno, je to také pátek, rovných 6 hodín ráno a ja som tu s prvními ranními televizními novinami. Vítejte u nich. Policie včera pravdepodobne objavila telo hledaného místostarosty Brna Židenic Aleše Vytopila. Příbuzní ho pohřešují už od pátku 9. září. A poďme dál. Českou republiku trápí už několik týdnů extrémní sucho. Naposledy totiž pršelo před měsícem. Podle meteorologů je listopad vůbec nejsušším měsícem za posledních nejméně 200 let. Německá policie zadržela dalšího člena neonacistické skupiny, která měla v uplynulých 10 letech zabít 10 lidí, převážně tureckých imigrantů. Podezírají ho mimo jiné, že byl autorem videa, na kterém se členové skupiny k vraždám přiznávají. Už se stalo tradicí, že přesně měsíc před Štědrým dnem se u nás na nově rozsvěcují vánoční stromy. No a ten okamžik právě včera nastal. A ještě sportovní noviny mám pro vás. Na tenisovém turnaji mistrů v Londýně bude letos dnes bojovat o postup do semifinále Tomáš Berdych, kterého čeká večer Španěl Ferrer. Jeho krajan Rafael Nadal si už zbalil kufry. Světovou dvojku večer poslal domů Francouz Tsonga. Hokejisté Liberce zvýšili náskok v čele extraligy na 5 bodů. V předehrávce 24. kola si doma poradili s Litvínovem výsledkem 4-1. Tolik první ranní zprávy. Ještě prozradím, že za chvíli se podíváme, jaké nás čeká počasí. No a snídaně dnes bude částečně vánoční. První host bude povídat o adventu a Vánocích. Advent už nás čeká tenhle ten víkend, tak si to nenechte ujít, abyste věděli, kdy zapálit tu správnou první svíčku na adventním věnci. Já vám přeji nádherné ráno. Krásné ráno, je to tak, jsou tady další ranní televizní noviny. Tragicky v noci skončilo pronásledování dvoučlenné posádky skútru policií v ulicích Staré Prahy. Muži na motocyklu na sebe upozornili rychlou jízdou. V Česku se množí případy, kdy se někdo pokouší získat léky na základě falešných receptů. Víme o desítkách případů, kdy si lékaři stěžují, že někdo zneužil jejich razítko. Naposledy se nám ozvala lékařka z Kamenice u Prahy. Nedávno dostala varování z lékárny na druhém konci republiky z Frýdku Místku. Nejčastěji se podvodníci snaží získat psychofarmaka nebo léky na hubnutí. Policie dopadla 8 Romů, kteří před měsícem brutálně zaútočili na chlapce a dívku v Novém Boru. 3 útočníci jsou obviněni z rasového útoku, zbylých 5 ale potrestáno nebude, protože jim ještě není 15 let. Češi stále patří mezi nejobéznější Evropany, potvrdil to včera Evropský statistický úřad. Problémy s váhou má u nás více než polovina obyvatela, co je překvapující. Většina z nich to nepovažuje za vážný problém. Portugalsko ochromila generální stávka, kterou na protest proti úsporným opatřením vlády uspořádaly 2 největší portugalské odborové centrály. Celodenní protest narušil hlavně hromadnou dopravu, zavřeny zůstaly vládní úřady, některé školy nebo pošty. Hokejisté Liberce zvýšili náskok v čele extraligy na 5 bodů. Předehrávce 24. kola si doma poradili s Litvínovem výsledkem 4-1. A ještě připomenu, že tak jako na ledovém kluziště to vypadá na části silnic v České republice, abyste taky do něčeho nevěli, tak se ještě chvilku počkejte. Michal vám prozradí, jak to na konkrétních místech na našich silnicích vypadá. Já se s vámi těším u dalších zpráv zhruba za půl hodinky. Krásné ráno.